ahoj. Vítáme vás u dnešního videa. A dneska jsem tu já, nebo se Andrejka Polkovičová. Děláš, promiňte, ale ještě nemám stránku. No a vlastně dneska jsme kreslili, jako nekreslili, ale prostě jak jsme se zatočili, tak jsme prostě museli něco nakreslit. A tady má teda Aďa, mi to ještě dopadlo ještě dobře. No, to jsme kreslili oko, museli jsme se zatočit, jo. A teda já jsem dopadla úplně hrozně. Jo. Ale každý se mění. No a teda my, aby jsme mohli jít na to, budeme aspoň tak minutu se točit. Jo, nevím, jestli nás vidíte, ale musíme se točit, jo. Tak jo. 3, 2, 1. Jsme se rychlení. A ty máš rychle za sebou. To bylo hrozně těžké. Co? To bylo hrozně těžké. No. A ještě 10 hodin. 10 hodin. Co? 10 hodin. Ale pardon, ale asi to točíme tak asi bylo 10 večer. A to máme jít ještě domů. Ano, takže asi nepůjdeš. Hej, ale nevšimni, že se jako do tebe se oddaluju. A stačí. 3, 2, 1, teď stačí. Posu. To nedám. Co to dělá blbě? Jo, dělá noty. Tak jo, teďka jsem zase asi já. To dopadlo dobře, ne? Nebo ty? Obě dvě, no. Takže jsem zpátky. A teda můj výtvor dopadl nějak takto. Pusa, jo. A u mě to dopadlo nějak takto. No, sice by to mělo být hezčí, ale promiňte, já kreslit umím. Jestli byste se to divili, tak promiňte. A my teďka asi natočíme něco jiného. A teda nevím co. A je to teda od Adi pokoj, jo. Má strašně krásně zařízený. A tam nahoře má postel, a to ukážu, její pokoj. A to teda... Ty máš hezký zařízení, nebo já? No ty. Nevím, jestli to vidíte, Aďo, vidí to? Co? No, jestli to vidí. Vidím já. Jo. Takže tady to máte vidět, tady máte vlastně postel, vyjdete. Takže to ještě nahoru. Po schodičkách, ale já vždycky lezu tužma. To je to nejlepší způsob. A vlastně jako Tady, jo. mám to hezký. Oh yeah. Jo, A vlastně po schodičkách dolů. A vlastně tady... Mám asi 1 000 000 píšáků, tak to promiňte, bude. Já jsem piratelka píšáků. Oh yeah. Je to máte tady fakt úplně krásné, já si to fakt úplně cením. Přesně teda myslím, že neviděli můj pokoj. A asi v nějakém videu vám Ten je to... úplně krásný. No, Ještě hezčí než můj. to bych asi neřekla, ale dobré. A asi dneska možná natočíme, pokud se teda nám bude chtít asi něco z LPS, nebo nevím, něco, nějaký vlog nebo něco, tak pa. Bye.